Kozí příběh 2 je ještě divnější. Nedávno jsem vydal reakci na první kozí příběh, která u vás měla extrémní ohlas. Zeman ano, chtěl můj podpis, 12 mi plnili káru, ale hlavně na mě reagovali streameři, takže už nejsem pro rodinu zklamání. Na... Zase tam jsem, kdo byl ten třetí? Káru, ale hlavně na mě reagovali streameři, takže už nejsem pro rodinu zklamání. Kde tohle? Kdo to je, čete? Naštěstí měl první kozí příběh takovej úspěch, actually prodělal 11 milionů korun, že se rozhodli udělat další díl. A tak vás vítám u reakce na kozí příběh se... Jo, to je Bigge, aha, Minecrafták, jasně. ...sírem. Už se těším, jak pojmenujou pokračování. Kozí příběh s extra salámem, kozí příběh s pálivou omáčkou, nebo můj oblíbený, kozí příběh s velkýma hranolkama a dietní kolou. Každému se někdy stane, že si splete název filmu s nákupním seznamem pro manželku. Okay. Film se odehrává v království, kterému vládne král spolu se svým sýrařem, protože je závislej na jezení sýru. Zdravím všechny milovníci dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího dílu Demešera. Se poseru. Jo, a taky má rád tohle z toho. Je ten nejjemnější jazyk, ostrý a vtipný. Top 10 anime začátků všech dob. Bohužel na tom nejsou nejlíp, páč aby měl král love na dostatek sejra, tak rozprodává všechny svoje věci. OK. Jo, zapomněl jsem zmínit, že tenhle ten díl je muzikál, s čímž jsem úplně v pohodě. Na můj vkus tam málo lidí řve eškeré, ale nestěžuju se, každý má rád hudbu. Až na Ladušku, jinak by nedělala takový sračky. Dále se přesouváme do malé chatky, kde se konečně setkáváme s hrdiny prvního dílu. Máme tu znovu Kubu a jeho manželku Mácu, která má překvapivě funkční páteř, přestože se jí s dvojkou zvětšili i o dvojku kozy. Společně jako vychovávají dvě děti, kteří se milují, stejně jako všichni správní sourozenci. Ani trochu. Mami, mami, Honzík tohle je vedle. Finish him! A samozřejmě se vrací i koza, která je tentokrát family friendly. OK, tak nic. Všichni spolu žijí v malé chatce a vydělávají se tvorbou kozího sýra, který je tak moc lid, že jeho vůni ucítí až král na hradě, který jim ho na měsíčnej v noci počoří a další ráno pošle svýho sýraře províc. Ale celý bochník sýra teď už bohužel nemáme. Někdo nám ho v noci ukrad. No, co se dá dělat? To je ta nejklidnější reakce na vykradení na světě. Čus, jak to jde? Právě mě vykradli a zabili rodinu. Škoda, jdem na pivko. Jo. A tady nám začíná příběh. V tu samou noc se totiž vloupá do malé chatky samotnej ďábel a unese Kubu s Mácou. Děcka zjišťují, že oba rodiče zmizeli, což by byl pro většinu dětí docela dream. Kdo mi zakáže PlayStation teď, vy kur... Naštěstí jim ale poradí sousedka, která... O můj bože, proč mají všechny postavy kozy s vlastní gravitací? Kozí příběh. Sousedka prošetří místo činu a odvodí, že je musel unést ďábel, stejně jako všechny ostatní sýraře v zemi. Ďábel je docela sus. Z pekla se dá dostat jenom v prvních třech dnech. To je tak zoomer kanál, to je hrozný. Pak vám čerti vyčistí uši okoštourem a uvaří z vás nudlovou polívku. V klidu, ženská, jsou to jenom děti. Vystrašený děti ale nakonec utěší koza. Prostě najdem peklo, omegalul. A tak se společně vydávají na záchranou misi. Do hospody, protože kam jinam by je asi koza mohla zavíst. Kdo mi řekne, jak se dostat do pekla, tomu zaplatím celou útratu. Upřímně, už jsem slyšel v hospodě divnější věci. Ty vole... Počkej, proč jsi zase zavřela? Ten Okamura je vlastně docela hot. V hospodě se nachází i dlouhý, široký a bystrozraký, kteří sice vůbec netuší, kde je peklo, ale potřebují prachy, což zvládnu pochopit. Jsme dlouhý, široký a bystrozraký a čertův mín jsme hledali už moc krát. Takže se k ním přesto přidají na výpravu. A tak nás čeká spousta originálních vtipů jako... Jo. To se dal tu zač. Tak, co se to tu děje? Už jdeme, jo? Popek, zastav, počkej. On je tu tma, já se ve tmě bojím, já se bojím.
Jsem slyšel, že recyklace vtipů je prej dobrá pro přírodu, nebo tak něco. Společně se tedy vydávají na epickou výpravu do pekla, během které potkávají spoustu postav, jako je tahlensta šílená babka. Proč šílená? Protože šišla vytváří atomovky a má za mazlička obrovskýho pavouka? Ne. Aha. Nejšílenější je, že jako jediná nemá kozy třikrát větší jak hlavu. Tobě to ale sluší, Eliško. Jestli pak už máš chlapce. Není to Deidar? Spíš ne, ten by ty děcka nepozdravil, kdyby mu nezaplatili 5 litrů. Po dvou dnech chůze se naše parta už pomalu blíží k ďáblovu mlýnu, kde věří, že bude vstup do pekla. Ne, tohle není TikTok. Tady máš hrnec a přestaň mi líst do videa, bráško. Ahoj všichni. Gang se tedy rozhodne přes noc odpočinout. Předtím si ale dají poslední kousek kozího síra, co mají. Ten ale znovu tak epicky voní, že ho ucejtí až král v hradu, který za nima v náměstičnosti dolítne a znovu jim ho počoří. A proto se vždycky chraňte svůj sejra, děti. To zůstane, když dojde sejra. Strouhám, sejr, to je go, radím, jestli jsem cash, myslím peníze, ty moulo. Našel jsem ho u čertova mlýna. Cože? Ale Kerry, jak pan král ví, odkud má ten sejra, když spinkal? Já nevím, Ignáci. Ale Kerry, proč pan král sebe? Já nevím, Ignáci, já nevím, dobr... Král by si chtěl objednat další dovážku sejra. Bohužel už ale nemá nic, co by za něj mohl prodat, a tak mu pomocník nabídne, aby prodal korunu. Což je příšerný nápad, na který král samozřejmě nemůže přistoupit. Ale budíš. Tak tady prosím jeden podpis. Ach jo, proč se vůbec snažím? Teď ale přichází velký plot twist. Králův sýrař byl totiž celou dobu padouch. Kdo by to jen čekal, když to bylo ve všech trailerech? To on unesl všechny sýraře ze země, aby pro něj dělali sejra. A proto se dělal na trailery. Králi, dokud nebyl nucený mu prodat i svoji korunu. A tak se od dalšího rána stane právoplatným králem. A taky se vyspával sejrem držku. Aby jeho plán ale neohrozil náš gang, tak se rozhodne navštívit a propukne epický fight, který skončí dřív než začne a tak aspoň unese Zuzku. Nebo Natku, nebo jak se ta holka vlastně jmenuje. Majdalenka a Polenka. No jasně, Klára mančí, Bára mančí, už nevím čí. Takže gang to za ním rašne do hradu, proběhne epická honička, Bystro zrakej začne střílet lasery a co se to k***a děje? Bohužel už je ale příliš pozdě, neboť odbije ráno. Ze sýraře se stává král a zavírá celý gang do vězení na popravu. Jsem král! A co je první věc, kterou jako novej král udělá? Jde se vyspat. Kdyby mě náhodou někdo hledal, tak odpočívám. Actually ho docela feeluju. Na zítra mám 3 úkoly, 2 testy a mít hotový video. Jdu spát na 12 hodin. Pochopitelné, přeji krásný den. Malá Brunhilda je ale pořád ještě na svobodě. Nejdřív se bojí, ale pak se stane tohle. Chceš to dopředu zdát? Vole, ready, krása, pěkný timing. No jde, když se chce. Nezapomenči si, holka. Proč to zní jako kdyby byla dcera kozy? Počkat, Kuba má modrý oči, Máca má modrý oči, jejich syn má modrý oči, ale dcera má zelený. Kdo další má jako jedinej zelený oči? Ne, Kubo, co jsi to udělal do prdy? Malá Zvonimíra přiváže novýho krále ve spánku k balónu, který pustí. A král prolítne celým hradem, přičemž ho zničí. Wow. Rodina se znovu setkává, ale kde je malá Žofína? Přesně tak. Malá Magdaléna to nefitnu. Dělám si prdel, všichni víme, jak končil první kozí příběh. Jop, je to doslova úplně ten stejný trik. Pak už jen proběhne obrovská roková oslava na hradu ve stylu druhýho Šreka a film je u konce. A zvládnu říct jediný. To byl úlet. Kolik viděl tenhle? Spoustu z vás naštve, ale druhý díl je actually docela dobrý. Já vím, v klidu, schovejte ty vidla a pochodně, nechte si to vysvětlit. Oproti prvnímu dílu, který je fakt trash, s hrozným příběhem, nevhodnýma momentama a strukturou all over the place, je tohle to improvement po všech směrech. Druhý díly animáku jsou prostě lepší, co na to mám říct? Actually by mi nevadilo, kdyby se na druhý díl podívali moje děti, zatímco na první
by se neměl dívat doslova nikdo. Jediný, co mi přijde méně detailní, je animace, ale když jsem viděl, jak měla vypadat původně, tak holiště, nemůžu být za tuhle šťastnější. A dokonce jsem se i párkrát zasmál. V životě občas nastane moment, kdy si uvědomíte, že váš humor je opravdu tupej. Určíme sever podle polárky. Tamhle je sláva. Ještě jednou bych vám chtěl od srdce poděkovat za neuvěřitelný support u prvního dílu a celkově v poslední době. Cítím teď neskutečnou podporu, která pro mě fakt není samozřejmost a všech si vás vážím. Takže jsi šťastný i za mě, Kerry? Kdo tě pustil z klece, Ignáci? Dneska žádná večeře, ty malej zmr... Okej, tak mu tam dejte podporu, navíc. Už jenom za to, že si dal tu práci to zhlídnout ten film, ty vole, za to by měl dostat něco jako státní vyznamenání. Já dám lajčík samozřejmě.